Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 63. dílu z Vovka, hry za šamanku. A dneska za prvý budeme pokračovat v úkolech, takže já se přepnu na Restorationa a půjdeme taky do dungeonu a budeme dneska healit. A tohle to jsme dostali, ten ambience nějaký, že jo? Tady to všechno mám, to je super. To se dá používat, jo, a cože to dělá? Jasně, hej, a tohleto, tyhle ty se... Dobře, jo. Ale něco jsme dostali za toho, za... elementála, tak předpokládám, že jo, tady to jsme dostali. Jo. Tady to se proměníme do vodního, jo, a budeme zase líp healovat. Fajn, tak kam já to dám, ty vado, tady to vůbec není kam dát zase. Healing Wave, já jsem jí dal na nulu, jo. Ale Healing Wave bych měl prej používat víc. Spirit Walker, jasně, to je, že můžu heal, jasně, já to tady hodím zatím sem. Jinak teda asi nic novýho. No. Vypadá to, že ne, až na 90. budeme mít ještě něco. A to bude všechno. Dobrý, takže jdeme hledat dungeon. Tak jsme na tom zmanou, celkem dobrý. A jdeme nahoru po úkolu teda, no. Jo, minule jsme se prolítli, vymlátili jsme to tam. Ten spirit, já si ho dám takhle, já si to prohodím. Dobře, takže primárně bych měl teda teďkon healovat tím Healing Wave. A... Jo, ono teďkon to healuje víc, jo, oni to nějak upravili, nebo co? Jo, healuje to víc. A když pojedu tu heal, tak použít ten Healing Surge. Jo, ten je totiž, jasně, on to má stejný a tady to je ten Chain Heal, který propojí 4, jasně, pohoda, dobrý, chápu. Musím si vždycky v tom udělat takhle trošku požádek, a je, tady máme zabíjet potvoráky, jo, no tak jo. Pane, ale vy jste elita, já na vás jdu jako heal, jo, a ne jako, dobře, tak já si na vás pošlu. Pravděpodobně tady trošku mýho kolegu, sakra, ten blbec neútočí na koho by měl. No, děkuju, ještě, že máme někoho, kdo mi odláká agro. Nebo kdo by... No, jasně, kdo si na sebe natáhne agro. Ale špuntí, nechte mě bej. Dobrý, utečte. Tak a díky, tady jsme dostali prvního z vašich. Počkej moment. Teď když půjdu tudy. Co ty? Hello, stranger. You are making quite an impression with the local Hosen. I dare say they are starting to fear you. Lowwarker, one of those folk from that skyship that crashed. Yep. I have many questions for you, but this is a terrible place to chat. Please find me in the Cave of Words, just up the hill here, when you have time to speak. Yep, neměj péči. Ale my teď jdeme do dungeonu a jdeme zase palác. Tak tady Mogushan palác. Já bych si mohl konečně udělat miniaturu něm, protože tady to vypadá dobře. Každopádně, my jsme heal, Orc Warrior je tank. A jdeme rovnou na to, koukám. A damageové Blood Elf, Dead Knight, Undead Roguna a Orc Hunter. Dobrý, já bych měl používat ten jiný heal, že jo. Dobrý, to všechno bude. Tak, chlapci a děvčata, pokud tady nějaká jsou... Což asi budou. Klidu. Budeme si hrát. Nepotřebuju hetku. Tak zatím cajk. Zatím dobro. Zatím mám čas, takže budu teda healovat postupně pomalu. Jo, a dávat ten air shield, protože ten zvyšuje heal. Jasně, pořádně se to naučím ještě. Je už 63. díl a ještě neumím pořádně healovat. No tak, upřímně, tohle je jediná postava, kterou hraju na heal, jo, takže... Tak, dáváme. Já bych si měl hlídat, jako abych to udržel pořád na tom tankovi. Ten... Dobře, tady jde trošku do tuhýho, tak těm trošku přidáme. Abych udržel na tankovi ten... Jasně, no to je i levnější, tyjo.
To stojí 680 a stojí 1600, jasně. Ono to. Ten Healing Wave je i levnější, no. A díky tomu právě získám man. A ten Erchu, to si musím hlídat, kolik vydrží na tankovi. Jo, ono tady má několikrát. 10 minut? Dá vydržet 10 minut? Tyjo, to nemusím dávat furt, tyjo. To bylo dřív mý, ne. Tak, první bude zprava. Nejde jo, zleva jo. Dobře. Zatím dobrý. V podstatě ho nikdo nezraňuje, našeho tanka. Jo, já si musím tady hledat tu číslivku. Protože on to na sobě má, ale ne furt, jako no. Dobrý, toho teď podhýlit moc nemusím, teď sajk. Já ti dám impossible, to je velice possible. Tak, zatím dobro, stíháme healit. Stíháme pořád healit. Jo, ta healing wave, když ji budu takhle dělat, tak jako fajn, to mi skoro nemizí mana. Jo, každopádně díky všem, co mi takhle radili ohledně toho healování. Protože výsledky jsou docela značný. Tak pojď. Hodím ti tam takhle jako prosichra takovýho heala. Tak ještě dáme už normálního heala. Tak. Jo, že by ta číslovka... Ne, to není, to nejsou minuty. Nevím, co to má být. Každopádně první boss je down. Tak a můžeme jít, tady někdo otravuje okolo truhly. A rukavice. No, mohli bychom si je vzít, ale nope. Prachy z toho asi vybrali. Jdeme na druhýho bosse. Oni si tam mezi tím popovídali. Furt tam žvanit budou. Teď já žvanit jak Yoda. Počkej, bych to řekl správně. Teď jak Yoda, já žvanit. Tak, tohle není boss, ale to nevadí. Tak, jasně, tady to číslo nějak ukazuje, než mu to spadne. A nejsou to vteřiny, nejsou to minuty, ale je to něco... To teď mu to drží. Má tam 7. Pořád tam má 7. To je prostě, jak dostává hity asi. Jo, teď tam má 4, no to je asi jak dostává. Fajné. Dneska to docela odsejpá tady ten dungeon. Sice jsme to jenom chvíli, ale to nic na tom nemění, že to je zatím pohoda. Tak průběžný heal. Mohl bych dát i sobě. Hej pan. Tak, hele, tohle je na quest. Já jsem si zase nevzal questy, ty vole. Jo, počkej, vzal vlastně. Já jsem si je vzal na konci minulýho dílu, že jo. Fajn. Dobrý. Aspoň, že tak. Já jsem na to úplně zapomněl na ty questy. Hele, počkej, tam je taky. Jo, budeme ještě druhou stranu, to bych chtělo. Tak, já teďko nemůžu jít pro tu truhlu, já si pak sice vezmu, ale teď potřebuju healit. Já jsem to úplně zapomněl na ty questy a stejně jsem se na začátku tohohle dungeonu nekouknul ani jakoby, kde ty questy jsou.
Jo, on tam je, ta postavička někde, která ty questy dává, ale... Nevím kde. Nebo asi... No tam je někde zašitá, jenže já jsem... Jasně, proto já jsem šel rovnou dopředu. Já jsem se nekouk za sebe. To je ono. Kdybych se kouknul za sebe, tak bych zjistil, že tam je pandarenka, která dává úkoly. Tak, tady musíme vybrat... Dobře, takže tady to není na klíč. To je v jiný části, nebo tady v jiném dungeonu. Vím, že taky byl jeden dungeon, kde se takhle museli otvírat zámky, ale to bylo možná jakoby základní hře. Dobře, tak teď jdeme na to. Jdeme to tady healit úplně brutálním způsobem. Dobře. Help, jako třeba. Kurňa, nechcete mi jako třeba pomoct? Dobře, pro vás to udělám. Reincarnation, abych se tady nechcípli. Ale ty vado, když napíšu sakra help, tak chci help. No, teď jsem zase mrtvej jako, ale... Teď musím healnout samo... Počkej. Ečko, Ačko, Sko. Dobrý, teď mě to... No je to prostě... Chytrý boss, který útočí prostě na hýla. To je prostě chytrý. Dobře, já si dám tohle pod sebe, protože... Abych taky dostal nějaký heal já. Teď se pohybovat nepotřebuju, takže fajn. Dobrý, jsme naživu. I když já jsem už cípnul. Tak, boty. Ty vypadají sice moc pěkně a vypadají i statisticky moc pěkně, ale... Jsou plátový a to já nemůžu nosit. OK, tamhle ten výtah nestíhám, takže budu muset čekat. Oni i já, a stejně jsem tady, nejsem tady dole sám, takže... Ještě tam vybírají truhly. Já jsem sakra napsat Hilfe, bylo rychlejší. Hilfe, hoří Hakenkreuz. Hele, zase mají ty pěti bonus. To je šéne, to je velice šéne. Co pak Blood Elf Dead Knight Co? Co? Co to sakra bylo? What the fuck? No, nebudu nic psát. Ale tohle sakra bylo... Aby už to jede. Ne, já budu stát tady prostě. Nechám se rozmáčknout. A... Šup. A jsme tady. Dělej, pojď! No, to bylo, ty vado. Jsme tady. Ten poslední boss to bude rakovina. Go. Dobře, tak teď to nepodělá hlavně... Co, Mystery Cake? Kdo má Mystery... Kde je Mystery Cake? Dobře, tak ti tady dáme nějaký to healando. Dobře, vypadá to, že healuji i sám sebe, i když tohle trošku dál. Tak. Tak, ještě furt se mi občas objevujou ty komentáře ohledně tady toho baru, jak jsem si nastavil. Koukněte se do popisku videa, od 50. dílu to tam dávám. Nebo myslím, že to mám od 50. dílu. Tak dávám do popisku videa odkazy na videa, kde jsem to nastavoval a časy. Jo? Jen tak pro příště, kdyby se náhodou někdo zase ptal. Kurňa, neutíkej mi. Dobře, teďku nejhlavní vymlátit tenhle trůní sál, než natáhneme bose. Protože boss té osina v zadnici. Bych byl slušný, do prdele. Kurňa, oni na mě útočej, proč? Jak to je možné? Proč to dělají? To není dobré.
Jo, teďkon ty čoklisky. Ty praporovní pseudopsy. Jo, tady budu používat asi ten, kurňa. Ten Spirit Walker, protože tady bude dost důležitý se hejbat. Tak, já v podstatě vůbec nekoukám, jako co se děje okolo mě. Jo. Tak tamhle je Sian the Dreamer. Tak a máme tu bosse. Dobře, to je fajn. Dobře, tak musíme takhle healnout všechny. Hlavně tebe. Pojď, makej, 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 já tady potřebuji dát. Dobře, vyzkoušíme toho Spirit Walkera. Healing Wave ne, tohle. Dobře, dobře, dobře. Kurník, já tady chcípnu. Prčic. Ale hejbej se. Dobrý, tak tohle bylo dost těsný. Boty, které jsou kožený, level 88. Díka, kterou můžu, ale level 88. Fajn. OK, a tady dám tohleto. Dobrý, tak ten konec už byl docela dost jakože... Masakr, to jsem málem nedal, málem jsem umřel, já a ještě někdo. Každopádně vůbec jsem nekoukal na ten boss fight, vůbec. Já jsem v podstatě koukal jenom tady dolů na ty bary a co budu mačkat, tyjo. Nic jiného jsem nekoukal, tyjo. Takže, můžeme si získat tady jedny gatě nebo druhý gatě, tak dáme tyhle gatě. Každý gatě, dej mi ty gatě, fajn. Jasně, už se nám to začíná zbarvovat, takhle takový pěkný hnědomodrý. Jo, tady to ti dám a dostanu intelekt minus, nebo tady to, jasně. Tak, a co jsme dostali mimo jiné? Náhrdelník, který dá critical strike a haste, no dobře. Tohle je prsten. OK, takže to by byl dnešní první dungeon. Leaf. Ne, ty vole, co to dělám, já jsem si tam chtěl udělat tu miniaturu, kurňa! No nic, tak ne, no. Tak prej ne. Prej si udělám odjinut, no. Nebo víte co, stejně pojem další dungeon. Minimálně ještě jeden. OK. Tak, to máme tady jednou opičáka dostaný. Ale ještě tady by něco mělo být. Konívka. Treasure. Find treasure of Pandaria. Aha. Ono tady bude totiž více. Kurňa, kam teď? Jo, vlastně, teď mám jít za ním. Na tu horu. Nahoru, nahoru. Dobře, tak tam zaběhneme jako ve velčí formě, ne? Tady jsme byli, pokud si dobře myslím. Myslím, že jsme tam byli. Tak, já bych tady klidně už mohl chytat, ale to bych se musel prostě dostat do toho... Valley of Eternal Blossoms. Bejval tam líták hned od začátku? Ne, nebejval. Musíte to obejít, musíte se tam prostě sami dostat. Jak se tam dostaneš, tam je jedno, hlavně, že se tam nějakým způsobem dostaneš. A ono, každopádně... jo, jsme tady. Jo, tady stačí sem jenom dojít a máte to splněný. Takže tady můžeme krásně projít, podívat se, jak to tady vypadá. Oni potom jsou tady takový svitky. Pandary, ty ještě nemám sebraný, vůbec. A nevím ani, kde všechny všude mají být. Tak, opičáci už jsou žlutý, nebo spíš oranžový, takže ty na mě útočit nebudou, protože vědí, že já jsem ten, který zabil toho jejich mástra. Ne, že bych na to byl pyšnej, ale co se dá dělat. Každopádně oni už se mě tak trochu bojej. Což je pro mě dobré. Počkej, kudy já musím? Moment. Tady do té jeskyně musím. Asi jo, vypadá to tak. Tak, s dungeonem to vypadá, že půjdeme další za chvilku, jenom potřebujeme tanka. Já se omlouvám, já se jenom podívám. Tak. Oh, a visitor. Navštěvník. The mists have parted, and we rejoin the world. You come in peace, I hope. How does today find you?
Tak jo, to je ten, kterýho jsme potkali, než jsme šli do dungeonu, takže to odevzdáme. A máme tu další úkol. Máme pokecat s ním, ne. Every good story needs a hero. Listen to Luark Cho. Mám ho poslouchat prostě jenom. Tak povídej. Jo, počkej, tady. Už to vidím. Jasně. Dáme si čajíček, pokecáme, poklábosíme. Thanks to your actions, the Hozen fear your people. Indulge me a moment. Co, bude divadlo? Bude divadlo? Ah, here we are. Over 14,000 years ago, this entire land was ruled by a terrible race of warlords called the Mogu. The Mogu ruled through fear, and fear kept them in power until the first Pandaren monks taught my people courage. Then, the Mogu were overthrown. You see, those who lead through fear only stay in power, while those they govern lack courage. The Hozen are many things, but they are not cowards. Not for long. If you don't wish to fight them, you must inspire them. Tak, to jsme si poslechli o těch Mogu, co jsou vlastně obyvatelé tady Pandárie. Nevím teda, jestli jsou původní, nebo jako jestli tady byli před pandama, nebo ne. Ale je to dost možný. Každopádně oni jsou zlí. Ano, follow me, traveler. Jasně, a co když ty budeš followovat mě, jo? Jsi tak pomalej totiž. Já tady nemám čas si tady procházet jen tak. O. Ale jo. Já se tam doběhnu prostě a jednoduše. Počkej, já myslím, že jsem měl jít nahoru. A ne, ono ne. Jo, jsem. Na toto místo, kde jsou nějaké ty šutry a ještěrka velká. Fajn, takže než on sem dojde, tak my si dojdeme dungeon. Tak a co půjdeme? Doufám, že něco jiného, než jsme byli teďkon. Žádný palác, ale něco jiného. Ať je to různorodé, ať... No tak nepojeme nic, koukám. Tauren druid. Jo, on má želvu. Už je tady. Tak. Jak to vypadá? Kam jdeš, ty vole? Jo, on přijede ze spoda. A my, jasně, jdeme Jade Serpent. Temple of Jade Serpent, fajn, to je fajn. Takže hi. Jak to vypadá? Tank, Pandaren Warrior. A damageové. Blood Elf Warlock. Blood Elf Death Knight a Tauren Druid. Tak jo, takže tank dostane Erchuda. Počkej, tady druid dostává čočku. Nestůj v tom, ty vole! Se na něj měl vykašlát, nestůj v tom a on tě ten nezabije. Počkej, to je ten druid, kterýho jsme teďkom potkali pravděpodobně, já jsem se nekoukl na jeho nic. Kurně, nechte mě bejt. Potřebuji takhle od nich pryč. Bych mohl healovat. To nepůjde, umře, ne, umřel. Běžte z toho, vy volovi. Nestůjte v té vodě. OK, tohle to vypadá jako banda hňupů, ale uvidíme, ještě nebudeme odsuzovat. Dobrý, já se tady stoupnu dozadu.
wing to life. Máme tady díla. Dáme tady totema, který bude healovat hlavně mě. Protože na mě tady všichni kašlou a starej se sám, že jo? Dobrý, zatím nejsem potřeba. No, teď už něco málo by mohlo být. Tak, tady budeme doplňovat heala, když bude mizet. Fajn. Tank je daleko, no, než sem přijde. Tak to... Jasně, a jdou po mně rovnou ty mobové, proč ne? Proč ne? Okay, proč používám ten healing search? Tak, a to jsme říká blbý čudliky. To je všechno. Tady se moc nenadřu, koukám. Teda, kromě toho příchodu sem, jinak jako... To vypadá celkem na pohodu. Tak jak to bude dál? Boss je zatím nedotčen. Zatím, stále zatím, ale on za chvilku přestane se hejbat. Respektive ta koule zmizí. Že by už? Už. Tak dělej, jdi do něj, vraku. Točit se musím hejbat. No tak už ne. Já se tady to... Máme Spirit Walkera, kdyby náhodou. Dobrý, tak jeden mi umřel, to nevadí. Já ho resnu, hned jak to půjde, hned jak mi zmizí ten. I když proč bych ho resoval, on teď má bezpečnější, když se resne sám. No bezpečnější, rychlejší hlavně. Fucking klax, no, no klidně. Aspoň ještě se nestěžuje na mě, ale na lagy. Tak. Ale jo, zatím to odsejpá. Jdeme na to. OK, jdeme. Já budu v podstatě jenom tenhle ty kruhový healy používat pro sebe, pravděpodobně, protože já pak nemám čas na healení sebe občas. Fajné, fajné prachy dejte. Corrupting them. Secret scrolls, nebo ancient scrolls, teď jsem nerozuměl. Ale prostě nějaký svitky, ať tajný nebo dávný, to je jedno. Tak prostě ta korupce tady, myslím jako ta nákaza. Respektive tyhle ty černý, ne ty černý. Ta síla, ta jo, ša. Tak to je tady ta corruption, ta nákaza. A to jsme ještě, počkej, my jsme ještě nebyli jeden dungeon, ten Monstery, Klášter. O, se k němu ještě dostaneme, on je až na vyšším levelu trošičku. No a za chvilku budeme 90, tyjo, protože už jsme 87. Za chvilku půjdeme na Draenor. Tady Pandárii projdeme v podstatě jenom dungeonama. Zase. Což je docela fajn. No. Corruption scroll, jasně. Zase slunce. Ty mě nebaví. To už nedávají to druhý, ty dvě potvory tady. No stejně pak jsme se bojovat s tímhletím Zao Sunseekrem.
According to the legend, long ago there were five suns that burned brightly in the sky. When the winds blew, their intense heat caused great wildfires. Crops wilted, villages burned, and families wandered endlessly to seek refuge from the flames. I can allow this no longer! The fires! They are burning the library! Please, heroes! Okay, tak tady mi... Tady se někdo nehejbe, ty vole! Geralt! Takový Nick jsem dřív měl taky na druidovi. A on se prostě nehejbal, já... AFK a já na to kašlu prostě, jako nebudu healovat někoho, kdo prostě nehraje. Já si tady dám pár totemů a... Doběhni si sám. All of you! Zhao has become corrupted too? Please, fight him with dignity. Dobrý. Witcher man. Já jsem měl dřív Geralta taky jako Nick na druidovi. Zhao was a true champion of Arthur. How sad it is to see his story tainted by the Shah. Mailovýho tohle mám zrovna. Dobrý. Já nebudu zvedat, ty vole, ať si dojde, kašlu, no tak jo. Ale ty vole... Jdeme na poslední, počkej, ještě tady jeden. Na předposledního bosse, tak jestli se zvedneš nebo ne, tak na to ti kašlu. Ale prostě podle mě je AFK a hotovo, čau. Tak, tady nám začínají už souboje, koukám. Jasně, proč tam lezeš, ty vole, když umřeš? Tohle je fakt, tyjo, to je tým hvězd, tohleto. To je All Stars tým. Zatím to tak vypadá. Ten Geralt se nezvedne, abych ho kiknul. Tak, tank je na tom celkem dobře zatím. Já zase nekoukám jinam, než na ty bary dolů. Tak, to by dáme taky toho shielda. Jenom jestli se nestratil z tohohle. Potom. Takže nemůžu kikovat. Nem ho za AFK, protože... Já jsem s ním ztratil akorát čas, když jsem ho healoval. Tam jsem měl prostě healovat bosse a ne jeho. Teda bosse, healovat bosse, jasně. Já chodím do dungeonu, abych healoval bosse. Ne, samozřejmě myslím tanka, že jo. Tak, tady to musíme trošku uspíšit, tady trošku použijeme ten healing surge. I na sebe teda asi. No, tohle když mi padne, tak mi to vadit ne... Kurňa, proč dáváš tohle? Kurňa, tohle to dej. Musím dohealovat sebe. Kikněte ho, ty vole. Já už jsem ho kikoval. To kiknem znova, no. To je takhle nám akorát brzdí itemy. Teďkon. Ještě 7 sekund, takže můžu znova kiknout. A to, že já jako fakt kiknu. Tak, už by to mohlo jít. AFK. Die.
Jasně, vole, to Geralt failnulo to, proč ty vole, teď nehraje. Teď nehraje, tak proč bych ho nekill, ty vole. Takhle akorát jako drží místo někomu, kdo by sem jako mohl nám pomoct po dungeonu, že jo. Tak já potřebuji hlavně hlavně sebe. Ačko, esko. Tak. Pomozte mi někdo. Healovi se pomáhá tady v tom vždycky první. Protože jinak vás nebude healovat. Počkej, vyzkoušíme tohle. To by mělo být dobrý na healy. Tak, super. Ledrový, takže fajn. Takže tady máme takové vodního pěkně, to už jsem se chtěl podívat do obliče, ale nešlo to. Co tam padlo? Mailová čestka, ne, hetka. Dobrý. Dobrý, tak si uděláme miniaturu aspoň tady, když už je na jinde. Ale tady jsme nějakou dělali, že jo, možná. Taky uděláme jenom opačně. Se nedá přeskočit. Počkej. Já mám v obráceně, jasně. Jsem si prohodil totiž tu klávesnici na anglickou. Takže takhle by mohl být krásný obrázek. Dobrý, a my můžeme jít z tohoto dungeonu pryč. No. A to máme skoro 40 minut za náma z dílu. Ahoj pane, Lowark Cho. Plníme questa, hele, za chvilku budeme 88. Já tady hodím už elementála, dneska už dungeon nepůjdeme, dneska dnešní díl bude trochu kratší. Já tady udělám ještě level a pak bych to asi zapíchnul dneska. Protože myslím, že dva dungeony dobrý, minule jsme byli sice tři, ale to nevadí, to bylo minulé. Jo, já tohle to bych mohl dát. Asi do té banky konečně, co? Tak, Manu nám to doplní, tady musíme aktivovat nějaké to šutry. First, second a third. Jo, ono to je jedno, jaké aktivujeme první, jo. Počkej, a co u toho mám dělat, sakra? Jo, počkej, to bylo, že k tomu musíte přijít a udělat bow. No. Ne, to nebylo tady u toho. To bylo za toho. Za mnicha, že jo, přijdete a že začnete takhle ten souboj, že jako se ukloníte a to. Ačkej, co tady mám sakra dělat? Use stone monolith circle of bone. Jo, takhle, já musím použít postupně a ono mi to ukazuje první tenhle ten. No tak dobře. Zbývá mi nějaký necelý 1000 XPček. Warlord, who lived here 2500 years ago. What are your leaders like? Poets? Warriors? I should like to meet them someday. Jasně, s trálem se potkáš. I když teďko je to Vol'jin. A před ním to byl Garrosh, no. Sorok Raiders approach. Parchanta je na mě outočí. Nic takovýho, Parchante. Bude ti to akorát mrzet. A víš, jako... Jestli koleduješ, pane, panáčku, pane, panáčku. Thank you for your help. These notes are important to my studies. Your people value knowledge too, yes? I assume so, only because you arrived on a great airship. Jo, velká airshipa, ta spadla, no. Hello. Jade Serpent Guy. Je to tam, máme tady 88. level, ještě dva můžeme na Dreanur. Siege of
New Zano Temple, to by měl být ten dungeon s těma broukama. Jo, pak je tady ještě Gate of the Sitting Sun. Jo, na ten jsem zapomněl. No, tady je dost jako dungeonů. Takže to si ještě, doufám, že projdeme všechny. Moment, co teďko? Já potřebuji se dostat někam do nějaký vesničky aspoň, abych nebyl tady takhle jenom vymrcasenej na nějaký plání. Escort. Počkej, to mám tě, já tě mám eskortovat, jo? Já tě mám doprovodit, jo? Já tě zase rychlejší. But the experience of an old veteran. Oh, you've seen a lifetime of warfare, haven't you? Ty se vracíš tady nahoru? Ne, jdeme trošku mimo. Jo, my jdeme trošku mimo, ne, jdeme sem jenom. Protože my jsme byli tamhle vzadu v té jeskyni, teď jdeme sem. A ještě nahoru, nebo? Ah, this is a special place. My great-grandparents called this part of the forest their home. Come. This will take only a moment. We Pandaren do not worship our ancestors, but we revere their memory and the wisdom that they have passed on to us. It was my great-grandfather who first told me the tale of the Mogu that I recently shared with you. Tady jsme si tady zakouřili nějakou tady dýmku, fajfku, nějaký matrož a vidíme duchy. To je jeho rodina. Jestli jste viděli Mulan, tak tam taky byly duchové. A Mušu hlavně. Pošuk drak. What? Počkej, teď tady, jasně, teď se ukáže, odkud jsem já, takže tam by měli být vidět horďáci. Look at that. Your people revere their jo, vyloženě Taureni. And you cherish the land. We have much in common. Oh. But I see that your ancestors were nomads, whereas we Pandaren prefer the comforts of hearth and home. You will find few travelers among us. No, Taureni jsou Pandarenům docela jako podobný v tom, že prostě chrání tu přírodu a tak, no. Tohle by měl být teda Bane. Já teď nevím, který je ten, čekaj, Bane nebo Karim? Karim je mrtvej. Bane je jeho synátor a ten vede Taureny. Jo, myslím, že jo. Čekaj. Tread lightly. Tak, další úkol, který je už někde tamhle, někde mimo. Dobrý, tak já myslím, že ten další úkol už necháme asi na příště. Tady to vypadá pěkně, tady to vypadá spíš na miniaturu. To by mohla být tady spíš ta miniatura, to by mohlo vypadat líp. Tohle dáme pryč, jo, tady to bude super. Takže jo, takže ode mě to je pro dnešek všechno, doufám, že se vám dnešní díl líbil, tím, že je trochu kratší, i když těch 3/4 hodiny, taky jsou takový díly, ne, vždycky to je ta hodinka, no. Teďko, asi bychom ještě dungeon stihli, ale já už jsem přehozený na elementála a prostě dneska to uděláme prostě a jednoduše jenom 3/4 hoďku. Takže ode mě je to teda už určitě pro dnešek všechno, já vám díky za zhlídnutí, doufám, že se díl líbil, takže jo, čus bus a čáku bágu příštích videí.